Tento box na prádlo je neuvěřitelně praktický, pokud musíte prát velké množství prádla. Jedná se o stohovatelný box na prádlo. Ideální řešení k třídění vašeho prádla. Na tento box se také poskytuje dvouletá záruka. Pokud budete používat několik těchto boxů na prádlo, budete moci třídit prádlo a boxy vám přitom nezaberou příliš prostoru, jelikož je možné je stohovat na sebe. Prádlo můžete snadno uložit dovnitř boxu otvorem v přední části. Pokud chcete prádlo vyndat ven, otevřete ho vyklopením vrchní části. Pokud nebudete box nějakou chvíli používat, můžete jej rychle složit, takže díky tomu nezabere mnoho prostoru k uskladnění. Box na prádlo je lehký, má dva robustní úchyty a lze jej tudíž velmi snadno přesouvat. Navzdory svým kompaktním rozměrům má působivý objem.